jedný, já vám ukážu. Pouliční šarvátky. Co je ti, Kajdo? Prefer mě šutrem, hajzlové. První lásky. Chtěl bys být se mnou sám na tomhle ostrově? Docela jo. Můžete sem chodit, když se vám zachce. Akorát je hroznů, se nesmíte ani dotknout. První zklamání. Jak jste spolu daleko? Jak to myslíš? Co pak za to můžu, že vás mám ráda oba? Poetický film Karla Kachyni. Jen si to vemte. Prosím, žádný skandál. No vemte si to, dejte to panu Baťovi, že se poroučil. Lásky mezi kapkami deště. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.